To je rodina, bydleli za války. Po válce byl i se ženou. V první vlně odsunu stalo, ale v každém případě nepřežili, to víte. Děli se tady i hrůzné věci. Dnes třeba mluví o zabíjení v Postoloprtech, o těch stovkách mrtvých Němců, anebo o zabíjení a mučení v Žatci. Teď jsem předchodil učitele Janskýho se každý bál. Byl to typický Němec a vyžadoval disciplinu a k tomu rád používal no, tady se to na konci války dost mlelo, to jste slyšel. Bombardování, tady táhli kolony uprchlíků, šli tady taky pochody smrti. No a pak se tady začali stavovat i vojáci, kteří to bylo nebezpečnější než za celý války. A my kluci jsme byli. Jo, pro nic za nic. 10letýho kluka. Když vám před očima zabijou kamaráda, tak na to nikdy nezapomenete. Machová mi to taky nikdy neodpustila. Byl jsem o něco starší, ona si myslela, že jsem ho k tomu navedla, že za to vlastně můžu já. Promiňte, nechce se mi o tom moc mluvit. Nejdřív se tady ubytovali ruský vojáci. Vždycky si na zahradě opékali to, kde sehnali. My kluci jsme sem rádi chodili, vždycky nám něco dali. No a pak se tady ubytovali ty revoluční gardy. V jedné třídě ukládali cennosti po Němcích. No a pak se tady postupně začalo i vyučovat. A tohle všechno mám zdokumentovat.
bývalé správní budovy se stala česká škola. Předtím tu byla jenom německá. Československý stát měl samozřejmě zájem na počešťování německých oblastí a prvořadé pro něj bylo zakládání českých škol. Němci proti tomu protestovali, že prý pro těch pár českých dětí to nemá cenu, ale nakonec tu vznikla škola i školka. Jistě víte, že po vzniku Československé republiky proběhla pozemková reforma, takže velkostatek rozdělili a jeden ze zbytkových statků dostal starý Vachyk. Snad za to, že byl legionářem. Pěstoval hlavně chmel. Dům byl původně ještě před první světovou válkou správní budovou velkostatku a ten vlastnili Schwarzenbergové. Správce tam dělal pan Hein. A když přišla hospodářská krize, začali být Němci nespokojení a když se objevil Henlein, tak je všechny úplně pobláznil. V Žatci bylo několik velkých předvolebních shromáždění SDP, Sudeten Deutsche Partei. Když přijel Henlein, přišlo na něj i 15 000 lidí. Vzpomínám si, zrovna se tam sešli, když jsme byli navštívit příbuzné. Tenkrát jsme se raději náměstí vyhnuli velkým obloukem, to už bylo ostrach. Vojáky Wehrmachtu Němci nadšeně vítali, za to my Češi jsme raději vůbec nevycházeli. Českou školu si zabrali Němci, protože byla novější a lepší než ta jejich. Naši učitelé museli odejít do vnitrozemí. Tak jsem nastoupil do německé školy řídící. Spousta Čechů z pohraničí odešla, buď přišli o práci jako státní zaměstnanci, nebo ze strachu. Odešly i některé židovské rodiny. Němečtí vojáci se ubytovali ve škole a před ní zřídili polní kuchyni. Sovětští vojáci, ti tu ale byli jen krátce. To je revoluční povstalecká jednotka, která přišla z Loun. Ve škole si zřídili taky klubovnu Hitlerjugend nebo ty Jugendvolk a svaz německých dívek. My Češi jsme nic takového neměli, scout.
vojáky Wehrmachtu Němci nadšeně vítali, za to my Češi jsme radi. Co vy jste zač? Nikam nepolezete. Mám tam věci, bez dozoru vás tam nepustím. A já sám nemám čas. Nestrkejte nos do toho, co je jasný, ta škola musí pryč. A jestli chcete někomu pomáhat, tak zachraňte kostel, faráře a sádu. Promiňte, dobrý den. Hledáte někoho? No, moje vnučka s někam odběhla, ale proč ne? Pojďte dál. Tak, co byste si přál? No, chtěla jsem se podívat na místo, kde jsem se narodila a na rodný dům. Hlavně jsem chtěla to místo ukázat vnučce, protože později už by třeba nebyla příležitost dřív, ale nějak pořád nebyl čas a vlastně možná ani odvaha. Teď se chci postarat aspoň o rodinný hrob, ten je v hrozném stavu. No, tak je vidět, že se o obec po válce nikdo moc nestará. Víte, takhle to dopadne vždycky, když lidé mají vztah k místu ani k těm, kteří tam žili před nimi. No, určitě máte ještě nějaké jednání. Nebudu se může zdržovat. Ahoj. Prosím tě, co by tam dělala dědova fotka? To bude asi někdo jiný. No tak to fakt nevím. Děda teda byl u nějakých kartistů, úřadce, který to tam po válce pomáhali zajišťovat. O tom vypravoval, ale víc ti o tom nepovím. Tak dej vědět a dávej na sebe pozor. Pamatuju si, že teta si směla zabalit jen to nejnutnější. Kufry nesměly vážit víc než 50 kg a balila je pod dohledem českých vojáků. Já si nejvíc vzpomínám na to, že jsem se pořád ptala na rodiče. Teta říkala, že už se s nimi muselo to být hrozné.
Teta mi pořád opakovala, že se museli dostat do jiného tábora. Pak jsem pochopila, že ji moje otázky trápí a už jsem se neptala. Život byl těžký tak a nechtěla jsem ho ještě více zhoršovat. Ale ano, teta se v Německu spojila s Červeným křížem a pátrala, kde se dalo, ale zjistila jenom to, že jsou nezvěstní. Později začala mluvit o tom, jak zahynula spousta sudetských Němců. Češi se mstili, ale nechápu, za co se mstili mým rodičům. Víte, já v Německu žiju 55 let, je to můj domov a jinde už bych žít nechtěla. Je zvláštní vztah, zajímá mě, co se tady děje, zajímá mě česká literatura a umění vůbec. A teď mi prosím vás omluvte, rozpovídala jsem se a vím, že ještě máte nějaké jednání. Taky bych se ráda s Níčkou podívala po vesnici. Nashledanou. Co by vás ještě zajímalo? No, v 680. roce školu zrudli a udělali tady z toho 2 byty. Jeden jsem dostal já, jeden dostal neučil. Ale lidi nezáviděli, protože že já, přistěhovalec, přivandrovalec, jak oni tomu říkali, takže dostal hned, když jsem přišel statek a teď v čase byt. Ale pak já jsem se rodil na Volíni. No ale to vám asi nic neříká, že? No, tak to leží, Volíně leží na území dnešní Ukrajiny a tam se to vždycky vlelo a střídalo jedno za druhým. Do první světové války to patřilo Rusům, pak přišli většinu, potom patřilo Polákům a v 39. to znovu obsadili Rusáci. A potom po 2 letech celou Volíň zabrali Němci. No, v červenci 43. jedna jednotka vypálila jak český, tak ukrajinský malín. Muže, ženy, děti, všechny nahnali do kostela a ten zapálili. To byla odveta za útok banderovců. 500 lidí zvrátili. No
roku, když Němci obsadili Straklov, tak hned popravili celé vedení obce i předsedu kolchozu. Ale Židi z Dubna, to byla teprve hrůza. Všechny popravili na nedalekém letišti. Museli se sliknout do a lehnout do výkopu po podzemních hangárech. Tam je ožrali SSáci, postříleli. A ty potyčky taky mezi Polákama a Ukrajincema, co se pořád vedli u nás v obci, nakonec jsme byli rádi, že nás Rusové osvobodili. Ne. V Rovnu jsem nastoupil přímo do Rudé armády, ale za pár dnů se vyvěl u pluku československý důstojník, tak můj velitel nás nechal nastoupit. A 4 šák a period, marš! A nás většina. A tak byli jsme rádi, že jsme nastoupili do československé armády, byli jsme všichni vlastenci. A za čas taky navíc se začalo povídat, že se možná vrátíme do Československa. No, měl jsem takový sen, že se jen snad podívám do Prahy, že začnu studovat nebo se někde v Čechách usadím. Jen ze Straklova vstoupilo do armády 90 mužů a žen. Bylo nás celkem 11 000 voliňáků, kteří vstoupili do sboru generála Svory. No, mě jako neskušeného kluka dali ke spojařům. A tam to bylo rozhodně lepší než u samopolníků. Ti nejlepší vojáci ti byli potom zařazeni do parabrigády a na Slovensku byli vlády slovenským národním povstání. No, my jsme se tam měli probojovat potom po zemi přes Dukelský průsmyk. A jestli mám to něco. Dukelsko-karpatská operace se připravovala hodně narychlo. Spolehalo se na 2 slovenské divize, které měly Němcům vpadnout do těla, jenže Němci je včas ozbrojili. Úplně selhal náš průzkum. Takže my na začátku boju jsme napochodovali Němcům zakopaný v horách přímo do rány. Měl jsem pocit, že jdu hodiny. Nemohl jsem přestat myslet na Pavla. A znovu začala střelba. Skočil jsem do kráteru, který se přede mnou najednou otevřel. A ležel tam voják. Vypadal jako mrtvý.
Vylezl jsem až dlouho po tom, co střelba utichla. Nemohl jsem uvěřit, že jsem naživu. Já jsem měl to štěstí, že jsem neschytal žádné zranění. A jsem prodělal celý váleční tažení až do Prahy. Hodně těžký boje, ty probíhaly u Liptovského svatého Mikuláše. No, my jsme v té době osvobozovali Žilinu a ke konci války ještě Vsetín. Nakonec jsme došli do Prahy, kde nás všichni radostně vítali, to jste měl vidět. Slíbili nám, že kdo chce zůstat v republice, tak dostane zemědělskou usedlost v Němcích. Máte to, slibem nezarmoutíš. Už v květnu 45 nám začínali tvrdit, že usedlosti pro hospodaření rodin bohužel nejsou k dispozici. Zastával se nás jen generál Svoboda a ministerstvo obrany. No nakonec to skončilo kompromisem. Přidělili nám nějaký statky, ale hlavně si hlídali, aby se moc voliňáků neusadilo pohromadě v jedné vesnici. Co přednostně, já jsem dostal statek za zásluhy. To se samozřejmě hodně lidem nelíbilo. My jsme sice umírali na bojišti, ale když šlo o rozdělování majetku, tak to se objevili jinačí šíbři. Na jednoho jsem narazil dokonce tady ve vesnici. Usadil se na statku, který mi přidělili a málem mě ani nepustil do vrat.